dej si ho v noze. A jdeme. Čele, zad, noze. Vlevo, bok. Zastaviť stát. Položiť stát. Tak, a dej mu ho, potáhej se, tak je hodnej, potáhej se s ním až na toho rado. Dobrá. Ti nejde přiblížit? Tak, dobře, zvedl ho. Teď v noze. A jdeme, pochodem, schod. A zase vodítko do pravé ruky. Tak. Vlevo, bok. Otočit pejska. Vlevo, bok. To je ono. Poklusem plus. To je ono. Krok. Čele, stát. To baví, že? Zastavit stát.